podávají do druhé sady dolní loučky. Dobrý blok. Jedna jedna. Tak, Sako 2-0. Jedna, dva. No, tak to bylo bez dotyku na hřiště a aut 3-4. Dobrý blok, 4-4. Čtyři. Pět,
6-4. Tak rychlý sled bodů. Po té velmi vyrovnané hře. Out. 6-7. Ráno. 8-7 se ujímá Campos vedení. Sedm, sedbol, Campos. Marko,